Ahoj, já jsem James, tak dám vás už 78. dílu našeho Let's Play World of Tanks Blitz a ještě se pustíme na dnešní tank, tak bych chtěl opravdu mega moc poděkovat za ohlasy k mému dílu, ty ohlasy jsou opravdu neskutečný, moc krát vám děkuju a já se budu snažit, aby ty Let's Play byly lepší a lepší. Dneska se podíváme na tank T-49 a jak vám ten tank asi tak představit, no. Tady ten tank je takový milník mezi Bulldogem a tady následujícími tanky T-92 a Sheridanem. Od tady těch dvou si bere to naprosto silný derdil, který vlastně nechcete vidět, jak vám míří na vaší, jak to říct, zadní část vašeho tanku, to prostě nechcete. A od Bulldog a Čvíčka by si asi měl vzít nějakou tu rychlost a mobilitu. Problém je, nebo s čím já osobně jsem měl problém, že ten tank až tak rychle zase není. Je pravda, nemám tady jakoby top výbou, mám tady pouze tady ty granáty. Možná, že to je znát, nicméně s čím já jsem měl velký problém, tak je tam mobilita. Ten tak opravdu není tak rychle jako Bulldog, takže nějaký únik, nějaký úprk je opravdu často velký problém. Čili já jsem si během mýho hraní s tím tankem sepsal 4 body, které jsou úplně absolutně klíčové, pokud chcete hrát s tankem T-49. V první řadě to je spotting. Jste lehký tank, takže vaší hlavní prioritou by mělo nasvítit ostatní tanky z druhého týmu, aby váš tým viděl, kde jsou a mohli je tak nějak zničit. To je první úloha, nebo první bod. Další je tým. Určitě jezdíte s týmem. Vím, že ty týmy jsou občas opravdu jako špatný, že tam hrajou hráči, kteří tu hru neumí. Ale přesto jeďte s nima, protože máte houfnici, nebo jako máte dělo, který dlouho nabíjí, čili pokud potkáte něco z rychlopalku, nebo pokud potkáte více tanků naraz, tak většinou to nepřežijete. Takže opravdu jezdit s týmem je pro mě ten alfa a omega, anebo se aspoň drží v dosahu týmu. To je druhý bod. Třetí bod je ten tank, jak já jsem hrát, tak je přepad. Přepadový tank. V první řadě nepouštět se do soubojů 1v1 a nečelit nepříteli přímo, že prostě ona vás kouká, vy na ně koukáte a přestřelujete se. Na to ten tank opravdu není. Čili pokud vidíte, že váš protivník se dívá úplně kam jinam, pověď si, vystřed, pojďme se zajet, případně ho obět a napálím pěknou ránu z boku nebo do zad. Ideální. A čtvrtý bod je krýt se za něco. Opravdu pokud to jde, pokud zrovna nabíjete, tak se krejt za něco. Opravdu nemá smysl se moc vyjíždět, pokud nemáte nabito, nebo prostě pokud vidíte, že tam ten nepřítel je a že kouká vším směrem, opravdu nevyjíždět a radši se krýt a najít nějakou jinou cestičku. Čili to je takový ten úvod. V první řadě ještě, nebo poslední bod, který bych vám chtěl říct. Nedávajte si na ten tank jiný dělo, než ta houfnice. Vím, je tady pár rychlopalných děl, nebo relativně rychlopalných, ale určitě se tam nedávajte, protože v momentě, kdy budete mít na T49 rychlopalný díl a ne houfnici, už vás opadá takový ten strach a víc tanků si na vás plně dovolí a hlavně to je asi taková prasárna, to je jako kdyby se chtěl dát na KV2 rychlopalný dílo, nebo jiný dílo než ta houfnice, prostě jezdíte s tou houfnicí, pravda, chviličku to trvá, než se s ní člověk naučí, chvilku to trvá, ale v momentě, kdy ovládnete, tak opravdu, tak vás bude postrach bitev. Já si myslím, že jsem řekl všechno a nyní se podívám na replay, který jsem si pro vás připravil. Jdeme na to. Tak jo, naše bitva se bude odehrána na mapě Middleburg. Předpokládám, že všichni víte, kam tady na té mapě jezdit. Určitě je doprava a ten kopec, protože to je klíčová pozice, ze kterých se opravdu velice, velice dobře útočí. Já jsem tady psal našemu týmu, bohužel některým hráčům to opravdu nedochází, že i když jsou heavy, když jsou stíhači, tak i tak se opravdu vyplatí jezdit sem nahoru. Takže první, co mě určitě napadá, co dělat, tak je spotování. Prostě nasvítit tanky a pokud možno nedostat ránu od druhého týmu. To je takový asi slušný základ. I proto jsem si najel sem nahoru, abych popřípadě nasvítil ostatní. A bohužel jsme to nepovedlo. Bohužel tady zrovna nikdo nebyl, takže automaticky se schovat. Jestli byl nasvícený. Ten pan, který mě poměrně viděl, si úplně, že mám přesný dělo a s ním se opravdu představovat nechci, úplně, že mám nepřesný dělo, takže to by opravdu nebylo vhodný. Tak jak jsem teda přemýšlel, jak se najít tu pozici, odkud střílet. To je další věc, prostě. Tady jsem viděl, že můj kolega útočí, takže
Krásný, krásný útok dozad. Možná jsem nemusel používat to háčko, přece jenom to háčko je fakt kurně drahý, nevím, jestli stojí 4000 kreditů, jedna střela. Takže to by se vyplatilo spíš ten hit, ale hej, nevadí, radši ho použít, než nepoužít a si ho nepoužít. Čili tak, já jsem si všiml, že náš útok jde poměrně dobře, jsme předčíslení, jsme tady 4, takže jasný plán musí zautočit. Já jsem se, protože tady v obědu, přece mám plný HPčka, mám nabito, tak nebylo moc co řešit, takže jsme prostě vyjeli tady s mým kolegou. Já jsem počítal s tím, že tady bude tady číhat. Bohužel se asi podíval zrovna někam jinam a hodně na to doplatil. Díky tomu, že já jsem byl rozjetej, tak mě prostě nebyl k tomu trefit. A tady RHM-ko mělo velkou sumu, protože já jsem pro ten styl boje trošku líp vybaven, jsem rychlejší, pohyblivější a jsem prostě proto to lepší. A hlavně tady máme početní převahu, takže tady jsem si jenom počkal, až on vystřílí nebo obrátí pozornost někam jinam. A nebyl zpozorný. Tady upřímně nevím, kam ta střela jako šla, jako jestli zmizela do kopce, nebo jako co se s ní stalo, netuším. A jo, tady už nebylo moc co řešit. Byli jsme tady v přesile a já jsem jenom čekal, kdy on vystřelí. No a takhle už jednoduchý boom háčko a přišel mě. Bohužel, můj kolega vystřelil dřív, takže to háčko ztratilo význam. Což mě opravdu trošičku mrzí, protože ta střela fakt je kurně drahá, ale hej. Cíl splněn, tank zničen a my jsme už přišli to mohli pušnout dopředu. Tady jsem se rozhodl, opět nebudu najíždět předem, nebudu utočit v té první linii společně s ostatními, ale najdu si trošičku jinačí cestu a zkusím zaučit trošičku někde jinde. Tady upřímně nevím, jak ta střela mohla projít, ale prošla nic a povedlo se, takže tady úkol byl jasný, byli jsme přečíslení 4 proti 2, takže prostě jasný útok, mám plný HPčka, takže nebylo moc co řešit. Takže tady je háčka. Tady jsem trošku fakt neškoduji na ty pásy, to bylo opravdu velice smolný. Já jsem měl spíš zastavit, počkat si dovnitř až potom pálit. Ale bohužel jsem trošku pás. Nicméně, tady opět pěkně oběct a pěkně palba dozad. A už blížíme do finiše. Tady krásná rána na bok. Upřímně, tady nevím, jak jsem mohl trefit pásy, jestli ten hitbox byl nějaký pokažený, to by se mi napište, protože tohle to podle mě měl být krásný čistý průstřel do tanku a ne pásy. Ale hej, nevadí. Krásná výhra a jo, myslím si, že tady bylo krásně vidět, jak se tím tankem hrát, prostě jezdit s týmem, nasvítit a dělat pouze přepadové akce a hlavně se krýt, pokud to jde, tak když se za nějakým kopcem budou, protože opravdu každou ranu, kterou dostanete, tak každá bolí. A upřímně není nic horšího, než když prostě vyjedete a dostanete ránu prostě jen tak jako zničila. To prostě opravdu zamrzí a u toho lehkého tanku opravdu nemáte tolik životu, jako třeba u nějakého King Tigera, takže opravdu ty HPčka je třeba si šetřit. A právě to bylo krásně vidět, že díky tomu, že já jsem nedostal téměř žádnou ránu, tak na konci jsem si mohl krásně dovolit prostě tu jednu ránu schytat a ještě být tak nějak efektivní. Takže opravdu dostávat opravdu jen ty rány, který chcete. Což asi bychom to řekl divně a doufám, že to tak nějak všichni pochopili. Nicméně, máme přes 2000 nastříleno, dva krásný killy a co týká týmu, tak jsme druhý nejlepší, takže za mě opravdu povedná bitva. Mohlo to být lepší, ale... Nicméně pro ten let's play už to bude všechno, schválně napište mi váš názor na ten tank do komentářů a uvidíme se příště, se podíváme na 9. týr a to na tank T92. Prozatím se mějte hezky, přeju vám hezkou neděli a uvidíme se příště. Ahoj!